Partnerem podcastu je Volt, služba, přes kterou si můžete objednat jídlo, ale třeba taky nákup. Aktuálně probíhá ve vybraných restauracích akce, se kterou získáte třeba až 30% slavy. My máme pro vás soutěž o poukaz na 1000 korun na Volt. Stačí nám napsat komentář po tohle video a my ten, který se nám bude nejvíce líbit, vybereme a kód na 1000 korun vám pošleme. A pokud vás nevybereme, nezoufejte, pořád můžete využít náš běžný promokód u kulatého stolu bez diakritiky a bez mezer a na který získáte 6x50 korun. Dnešním hostem podcastu Ukulátého stolu je Jiří Bulíšek, novinář a autor kanálu Jirka vysvětluje věci. Ahoj, Jirko. Ahoj, díky moc za pozvání. Ahoj, ahoj. Kromě toho, že vysvětluješ věci, zajímavá témata, tak se věnuješ i primárně internetovým podvodům a rozkrýváním těchto podvodů, upozorňováním na tyhle podvody, tak co může běžný člověk, jako jsme my, udělat, když se stane obětí takového internetového podvodu? Když už se staneš obětí toho podvodu, tak jako ta nejlepší věc, kterou můžeš udělat, je nejspíš jít na policii, protože v tu chvíli ti asi nikdo nepomůže tolik jako policie, což mimochodem teda, když už to nakousl tohle, letka hmm. na začátek, tak je jako jedna z věcí, kterou lidi nedělají, protože vlastně s tím je spojená taková ta jako hamba, že se člověk stal obětí nějakého podvodu a je to jedno jako celý obrovský téma, že vlastně kvůli tomu, že my jako společnost tak trošku jako vyníme ty oběti z toho, že se staly obětí toho internetového podvodu, jakože na to naletí jenom hlupák a tak dál, tak právě kvůli tomu o celé řadě těch případů vlastně nevíme když to bude třeba nějaký podvod spojený s tím, čemu ty jsi se věnoval, ať už to bude třeba přes to internetové bankovnictví, že někam pošleš nějaký peníze nebo, nebo někdo zneužije tvoji kartu, můžeš to nahlásit i ty bance, aby ti oni s tím pomohli? Jo, jasně. No, to je taky jako vlastně druhá věc, kterou je dobrý udělat třeba ještě předtím, než se staneš vyloženě to oběti, když máš podezření, že jsi třeba odeslal peníze někam, kam si neměl, tak v ten moment jako ještě ten telefonát do banky to může zachránit. Oni mimochodem banky mají nějaký kontrolní mechanismy, kterými by mohly jako zachytit podezřelou platbu, hmm. ale já sám jako nevím, jak to přesně funguje a co jsem jako slyšel, tak se to nepovede úplně po každé. Jako samozřejmě, jak by ty Jakým způsobem jako zachytějí? Jakože k ní nedojde? A nebo tě na ní upozornit? V podstatě je, je, je to jednoduše tak strašně neobvyklá platba z toho účtu, že je vlastně na tom systému něco zabliká a teďka v tu chvíli se, se stane, že uh, ta platba je třeba nějakým způsobem pozdržená a že ti pak fakt zavolá bankéř. Mimo jiné, jako vlastně v mém videu, který se jmenuje Poslal jsem podvodníkovi 300 tisíc korun, spoiler, neposlal jsem mu je, <sík> tak byste uh, se divili, kolik lidí si myslel, že, že mu fakt přišli. Uh, tak uh, tam vlastně ten. Uh, Princip ten podvodník sám popisuje. Hmm. On vlastně říká, že já mu posílám peníze do Litvy a že mi pravděpodobně přijde telefonát z banky, kde se mě budou ptát, co to je za platbu. A vlastně je to částečně kvůli tomu, že je to neobvyklá platba, hmm. je to taky vysoká částka, často to tak bývá, když člověk investuje prostě na těch fake platformách, tak to nejsou jako malý peníze, oni hmm. chtějí vlastně vytáhnout z té oběti co nejvíc. A teď vlastně v ten moment, kdy volá ta banka, tak ten telefonát probíhá tak, že někdo se ozve na druhé straně. Dobrý den, skutečně posíláte tyto peníze vy, skutečně je to na tyto účely a vlastně se snaží projít tím. A tam je ten důvod, proč on i chce, aby si do poznámky napsal třeba na dovolenou, jakože už tam rovnou dáváš to vysvětlení, aby ta banka ani ti nevolala. Přesně tak. On vlastně v tom, v tom videu, tak on, on jasně popisuje, že té bance nemám věřit že oni se mě snaží jako odradit od toho výdělku, že, že jako já vydělám spoustu peněz a oni chtějí, aby ty peníze zůstaly jako u nich. A takhle jako ve mně buduje tu nedůvěru a pak to vlastně tak nějak jako nakumulu, vykumuluje to tím, že on řekne, napíšeme tam, že ty peníze jsou na dovolenou a banci mm -hmm. nebudeme radši nic říkat. Takže když mi potom z banky zavolají, tak já vám říct, ne to je v podě ty peníze jsou na dovolenou. A tím si zavřu veškerý vrátka, protože nejenom že jsem to odeslal, já ještě jsem tvrdil, že to je na něco jiného a pak jako bohužel ty peníze už nemám. No. A nějaký zpětný reklamace, tak tam už pak bude asi pase. V takovém případě si myslím, že už je to jako nula. Je třeba pravda, že my když jsme teď byli v Budapešti, tak jsem tam často platil přes kartu prostě nějaký Jízdenky na MHD. A a A pořád mi chodili e-maily, jako opravdu, prostě zkontrolujte tuhle platbu, prostě někde jako v jiný zemi, vaší kartou někdo platí, opravdu jste to vy, mm -hmm. takže to mi přišlo jako spousty e-mailů vlastně každou tu transakci. Mm -hmm. Takže věřím, že to jsou přesně ty podezřelé platby, že najednou v nějaký cizí zemi se odehrává něco třeba často a pravidelně, takže už tě na to upozorní. Je to přesně ono, no. Ale taky vlastně, já si myslím, Myslím si, že se zdokonaluje ten systém jako odhalení toho podvodu. Říkám zase, nemůžu mluvit za banky, nepracuji v bance. Ale třeba jsem se setkal s případem, který byl rok, dva zpátky, kdy se ženě stalo, mladé ženě, prostě se stalo, že byla normálně v Praze, měla nějakou platbu v Praze ten den třeba a pak někam právě zadala číslo karty online a najednou měla výběr někde ve Švédsku ten stejný den a o pár hodin později. Nedávalo to smysl vůbec. A banka to jako nezadržela a pak se hodně jako cukala, že to, že to prostě bohužel jako je její chyba, že ona zadala ty kontakty, teda ty údaje někam. A mně právě přijde, že to byl jeden z takových těch posledních případů, kdy jsem fakt jako viděl, že to banka jako neuznala. Zpětně ano, pak se to podařilo možná trošku jako nátlakem novinářů. Ale teď, teď mi přijde, že v poslední době se to jako víc daří tohle přesně, jak to říkáš ty, hmm. že prostě zaplatíš někde kartou a už automaticky prostě tam probíhá nějaký kontrolní mechanismus. Hmm. No, uh, já vím, že existuje něco jako pojištění internetových rizik. Nezjišťoval jsi třeba, jestli se to vztahuje na tyhle ty věci, když ty vyloženě takhle někde jako koupíš hmm. fakeový bitcoiny, jestli se to na to může. Hele, viděl vztahovat. jsem to, ale nevím. Zaregistroval jsem to někde ve svém internetovém bankovnictví, hmm. že mi to tam nabízelo právě jako tyhle pojištění, ale, ale vůbec nevím, jak to funguje. Podvodníci často používají i metody, že ti můžou zavolat, že se to číslo jejich tváří jako jiný, jako číslo banky, jako číslo policie. Jak se proti tomuhle bránit? Blbě. Není nějaká Blé. aplikace, co by ti to odhalila? Třeba uhum. oni používají i na e-mail, že ti přijde e-mail a tváří se jako od někoho jiného. Tam už se to dá uhum. nějak odhalit. Jsou toho čísla. Hele, um, u toho čísla, tak tam je problém, že to prostě jako zneužívá tu síť. Že tam, hmm. tam to není tak, že kdyby se třeba dřív se stávalo úplně na začátku e-mailu, že si někdo prostě jenom... Přepsal, přepsal, tu, tu hlavičku toho jo, jo. mailu, že a, stačilo to. to. že najednou si tam viděl prostě, já nevím, svoji banku nebo, nebo jméno, co znáš, ale u toho spoofingu, tak aniž bych chtěl jako nějakým způsobem detailně popisovat, jak to jako funguje, tak uh, tam vlastně ty softwarově zneužiješ síť operátora, aby vlastně si dal jako masku na to tvoje původní číslo a tím jako vlastně se ukazuješ už tomu koncovému Vlastně příjemci toho telefonátu jako tohle číslo. Znamená, jako, myslím si, že asi na to nějaká jako, obrana možná už teď existuje a možná vznikne, ale já teda nevím vůbec, jestli jako, můžeme třeba použít, jestli je to dostupný lidem. Jo. Já jsem si právě říkal, jako to... že o ničem takovým nevím. No, u toho mailu jde. se to dá nějak jako odhalit, přesně, že to si tam najdeš, kdo to jako hmm. skutečně odejá, i když se to tváří jako jiná adresa, i když asi většina lidí to stejně jako nepoužije. Ale hmm. jako nechce, aby to zase vyznělo tak hmm. strašně pesimisticky, jo. ale tohle zrovna je blbý v tom, že nedá se to asi odhalit úplně u toho prvotního impulzu, jako vidím to číslo. To mě prostě oklame, když uvidím, že tam je to jiný číslo, ale pak jsou takový jako způsoby, jak si dát pozor na to, aby mě někdo neoklamal, že se tváří jako moje banka, že třeba fakt jako položím ten telefon a zkusím zavolat zpátky okamžitě. Hmm. Protože vlastně to, ten spoofing funguje tak, že tobě tím, že se ti to vlastně ukazuje, že ty seš jakoby příjemce toho, tohle je to číslo, ti to yes. říká, tak ten telefon ho tak registruje. To znamená, když ho vytočí zpátky, tak už se nedovoláš tomu člověku, co se za něj vydává, ale tomu skutečnému hmm. vlastníkovi toho čísla. Tím pádem můžeš říct, volali jste mi před chvílí a říkali jste mi tohle. že řeknou, ne, to je podvod. Jo? A vlastně takhle hmm. se to vyřeší. Problém je v tom, že ten podvodník tohle přesně nechce. on už na to apeluje na začátku. On řekne jako, nesmíte v bance nic říkat, tady probíhá vyšetřování, jo, když je to ten podvod, abych to trošku jako uvedl. To spoufované číslo se často používá, že vlastně maskuje se jako tvoje banka, a teďka ten člověk, co se vydává za tu tvoji banku, tak tvrdí, že tam je nějaký problém na tvém účtu, že ti unikly údaje a oni to zrovna řeší. A tím, že to řeší, tak interně v té bance, což je jako, jako bizár, to by se nikdy nestalo, ale interně v té Vzadně bance... by to neřekli, to no, že jo. Ano, je někdo jako v podezření, že to udělal, jako přímo v té bance. A ty vlastně kvůli tomu ty nesmíš v té bance nic říct, protože oni ti řeknou, zhatíš vyšetřování a ty budeš mít problémy. A to tě má jako vlastně donutit, abys nevolal zpátky do té banky, ale ten nejlepší způsob, ty máš prostě práva jako člověk, ten nejlepší způsob je to položit a fakt tam zavolat a pak se prostě jako bránit, jakkoliv prostě je to možný, jo, ale ne, nevěřit tomu vyhrožování. Jo. A zažil jsi i případ, že by se takhle vydávali za policii, že se někomu ukázalo, že volá policie? Jo, v rámci tady tohohle toho podvodu přímo, tak mi to mají vlastně tak sofistikovaný, že potom, co ti zavolá banka, falešná banka teda, tak uh, oni, aby vlastně, aby, aby ti fakt jako uh, ten, ten scénář představili, co nejlíp to jde, v podstatě mi to divadlo, jak nejlíp umí, tak ti řeknou, my po vás teď vlastně ani nic nechceme, ne? když ti zavolá ta banka, řeknou, že uh, my to teď řešíme, vy prostě jenom čekejte pak ti zavolá policie. A zase zase to způfnu ty číslo. A to je jako, že se tam zobrazí 158. Jako uh, že to no může se tam zobrazit nějaká konkrétní klapka nějakého, nějakého ředitelství. Když máš jo. v telefonu zapnutý to, že vlastně to chytrý rozpoznávání, hmm. tak to tam máš i napsaný. Máš tam napsaný Jasne. právě uh, policie čer nebo nějakou, nějakou prostě tu, tu, tu hlavičku toho telefonního čísla. Takže ještě jako o to, o to uvěřitelnější, to je, protože tam vyložně vidíš právě něco hmm. jako krajské ředitelství, policie čero, jo, nebo něco takového. A, a zase je to jiný, člověk, není to ten stejný, že by změnil hlas, je to skutečně faktý člověk A ten se vydává za policii a vydává se za skutečného policistu, kterého kdybys vygooglil, tak ho tam najdeš. Na tom místě, ze kterého on volá, hmm. uvidíš jeho fotku, hmm. jméno a to stejné číslo. On prostě vyloženě díky internetu je schopný si to vědět, tam máš prostě ten seznam těch Jasne. lidí, co tam pracují a on, on se za něj vydává. Řekne, klidně si mě vygooglete, já tady prostě jsem, jo? Kdybys, kdybys měl ten nějakou jako no, jasně, otázku, že já vám to nevěřím. Jo, tak to je, já jsem čekal, že tam bude prostě, nevím, klasický 158, co já jsem teda nikdy nezažil, když mi policie volala, mm. tak vždycky to bylo skrytý číslo, který když člověk nevezme, tak ti pak zavolají z normálního, nějakého mobilního, co mají jako služební, mm. tak, tak to je jako jedna věc. Ale je zajímavé, že oni si najdou teda přímo nějakého člověka, co tam pracuje a za něj se vydávají. Yeah. Ty když takhle říkáš, že jeden člověk ti poprvé volá jakože z té banky, pak ti někdo volá že je od policie, tak na tom pracuje více lidí. Mhm. Když jsi se o to zajímal, přišlo ti to teda jako nějaká organizovaná skupina, že to nejsou jenom jednotlivci, co si chtějí takhle přivydělat, ale to je to nějaká větší skupina. Jako čistě, tak jak to mně přišlo, tak já jsem, já si myslím, že to je nějaká skupina. Ale vlastně to nemám na čem úplně založit. Jo. Ono by to teoreticky mohlo být pět lidí a jako jednotlivci, co se jednou prostě nějak potkali a řekli si, ale uděláme tohle a budou z toho dobrý peníze. Jo. Já jsem si právě říkal na základě toho, že ty jsi měl víc takhle natočených těch podvodů, ale narazil si tam mm -hmm. na stejného člověka. Ja, jo. A teď jsem si říkal, buď je to velká náhoda, že si narazil na toho samého, nebo jich není tolik. To je to stejné, co jsem si říkal já. No. Jakože já, já mám jako respekt vůči náhodám a vím, že se často, často strašně moc věcí vysvětlit obyčejnou náhodou. A jako pokud jich tam je třeba 200 nebo je 200 lidí, kteří se nějak zaměřují na Česku a dělají to tady, tak že bych natrefil na jednoho z nich, jako může se to stát. A ona byla i náhoda, to, že vlastně se mění ty reklamy, přes které oni to vlastně propagují tady tyhle ty podvody, že já jsem tam měl nějakou investici do Česu a když jsem to dělal předtím, tak to byla investice jako do Agrofertu, hmm. našel jsem investici do Škodovky, falešný teda investice, hmm. aby bylo jasno. A ten, ten člověk, jako jsem si 100% jistý, že to byl on, já jsem to poslouchal, ten hlas prostě fakt zněl úplně stejně, stejná dikce, všechno stejný. Ale netroufl bych si to říct, No, co z toho by to mohlo být, jestli, jestli to fakt je tak málo lidí, že je jednoduchý narazit na ně znova. Mně se stalo, že mi lidi psali do zpráv, do jako já jsem tam poznal někoho. Z těch třeba pěti hlasů, co tam zazněli v těch videích, tak mi, tak mi říkali lidi, že někoho poznali. Jako poznali, že to je nějaký člověk, podle, který ho zná. Jo, podle hlasů. On no, tak může zkreslovat, že to, že to je přes Právě. telefon a ještě přes tvůj mikrofon a Právě. přes jejich reproduktory, ale... Ale jako věřím těchali, tomu, že to je nikdo jiný totiž. No, no. A mě by zajímalo vlastně, jestli, protože logicky ty lidi, který, se kterými si ty telefonoval v těch videích, tak byly Češi. Bylo, to, hmm. bylo, bylo, jako slyšet, nebo měli hodně dobrou češtinu, to znamená, že jako pravděpodobně to byly rodili Češi. Jestli to je jako česká organizovaná společnost, anebo je to nějak do, nějaká hmm. organizace mezinárodní, která má prostě různé větve a tohle tady má prostě pět lidí v Česku, pět lidí na Slovensku, pět lidí v Maďarsku a tak dále. Ale z toho, co víme, třeba teďka to je tak kolik půl roku zpátky, co se stalo, že takový kult centrum, který byl na Ukrajině, tak vlastně ukrajinská policie zavřela. A bylo to vtipné kvůli tomu, že tam bylo spousta Čechů v tom kult centru. Hmm. Že to bylo jako takový, to že si řekneš, jo, tak na Ukrajině, no ale oni to byli Češi, kteří byli na Ukrajině schovaní, že? Hmm. protože tam na ně jako ta česká policie moc nemůže. A asi, asi tohle je jako ten, ten systém, který podle mě hodně používají, a to je ten, že jako. Když už to děláš, já bych to udělal já takhle minimálně, že když už to děláš a jsi třeba i fyzicky jako v nějakém call centru, kde jsi schovaný, tak proč tam prostě nemít řadu lidí cílící na více zemí? Jo, že jako, není důvod mít ten rybníček uzavřený pro jednu desetimilionovou populaci, když vedle nás je Polsko ještě třeba. Jo, vlastně by to dávalo naprosto smysl to dělat takhle. A víš to, že tam jsou stejný podvody v Polsku třeba na Slovensku, že používají stejné metody? Uh, opravdě. popravdě Nevím vlastně. Nevím, jestli jsou úplně stejný, ale, ale teda vím, že ty, co používají teď u nás, takže už dřív jako používali v jiných zemích. Vím, že vlastně k nám se to tak trošku dostává později ze Spojených států. Hmm. A některé ty podvody ze Spojených států známe už třeba dva, tři roky zpátky a tady se teď fakt jako hodně rozmáhají. Ale, ale nevím, do jaké míry to, se to kopíruje jako o země od země. Jo. protože ty reklamy mi přišly, že buď tam jsou známé české firmy, máme tady Čes, no. máme tady prostě Škodovku, zainvestujte, vydáváme si tady nějaký ještě, dejme tomu, státní dluhopisy. A pak známý osobnosti. Petr Pavel tam byl, no, viděl to. jsem s Lošem Marešem. Tak brání se nějak ty, ty společnosti nebo ty známé osobnosti tady těm tady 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 falešným reklamám mm. a investicím? Já jako nevšiml jsem si, že by se ty samotné společnosti bránily jako nějak extra důkladně. Všiml jsem si účesu, že protože jsem na tom podvodu vlastně jako pracoval, tak jsem si všiml, že vydával čes prohlášení jako na sociálních sítích a tak. U Agrofertu jsem to někde zaregistroval jako nějakou malou zprávičku na webu, ale jako za mě takhle, pokud by ta společnost a no všechny ty společnosti jako skutečně chtěly, mají prostředky na to, aby udělali velkou kampaň, jako tohle fakt jako nejsme my, dajte si na to pozor, takovou kampaň jsem nezaregistroval. Hmm. Jak se dá proti těm podvodným webům, který se tváří jako web české televize, kde je ta zpráva o tom, že, ten, že se vydávají nějaké dluhopisy a akcie a to, nebo pak přímo ta stránka toho, ta falešná stránka toho Česu. Jak se proti tomu dá bojovat? Můžeš napsat providerovi prostě tohle fake stránka, snad hmm. Hele, je fejková stránka, stáhněte Ale je, to vlastně ten princip té, toho, že usekneš tu jednu hlavu a prostě objeví se dvě. Jo, tam bohužel, jako jednotlivci my, teď tady, kdybychom si teď sedli k počítačů, viděli jsme tam někde jednu z, jednu z, nich, tak jako jediný, co můžeme udělat, je to nahlásit někde, hmm. ale, ale vlastně je to jako boj s větrnými mlíny. Ten, ten, vlastně, ten největší boj se odehrává tak nějak, jako, asi bych řekl, ale přemýšlím, kdo na to může, a policie, no. hmm. my, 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 toho moc neuděláme, bohužel. Jako já jsem viděl, s jakou vlastně, s jakým objemem se objevují ty, ty, ty zprávy, co lákají, jo? ty jsi říkal třeba ty, ty známé osobnosti, jo? že uh, nikdo nemůže nic udělat s tím, že se objeví na úplně čerstvém webu článek, který kopíruje článek české televize a je tam napsaný, že Leoš Mareš já nevím, tady investuje do něčeho a teď je to daný na Facebook a tam je to propagovaný. Co je ještě vtipný je to, že oni vlastně využívají často i ukradený Facebookové stránky, různých jako filmů třeba jsem viděl, já jsem viděl film Deepwater Horizon a teď to bylo něco jako Deepwater Horizon Ireland, prostě vlastně něco takového a v Česku to propagovalo tady tuhletu, ten podvod, vlastně tady tu podvodnou investici. No. Ta stránka na Facebooku. Ale to vysvětlení je jednoduché. Když takhle někomu kradneš stránku na Facebooku, komukoliv, tak tam často je karta uložená jako platební metoda. Hmm. Takže ty vlastně místo toho, abys to sám propagoval za svoje peníze, tak to ještě k tomu propaguješ za cizí. Takže ještě to máš takhle, jo, vícenásobně. Zmiňoval jsi policii. Jak spolupracuješ s policií? Předáváš takhle vlastně ty tvoje rozkryté případy, tyhle ty podvody a podklady policii, aby oni to dál řešili? Hele, já, moje vlastně spolupráce s policií je super v tom, že já potom vím, který podvody jsou skutečně ty, na který je dobrý si dávat pozor. Protože já jako můžu jako uživatel koukat na internet a říkat si, hele, tady na mě furt vyskakuje tohle, ale nikdo mi není schopný, kromě policie, říct, jo, to je fakt ta věc, kterou teďka máme hodně případů z ní. A já když to vím, když vím, že tohle je ta věc, na kterou teďka hodně lidí naletělo, nebo byli podvedeni, tak můžu udělat video přímo o tom a je to pro mě jako cenější, než když bych to já sám nějak hledal a zkoumal, jestli, jestli jo, nebo ne. Nicméně, že by policie jako moje videa potom nějak využívala, to se asi říct nedá úplně. Tam je třeba říct, že jako to, co dělám já, je prostě jenom uh, YouTube video. Je, to, je, to, uh, je to vlastně popis toho, jak to funguje, nějaký takový jako vysvětlení toho, jak to funguje, snad doufám jako zábavnou formou, ale policie dělá prostě zatím jako mnohem víc, než děláme já, když jo, takhle jako si najdu nějaký jeden web, tam se přihlásím a nechám se jako podvést. No, no a u toho konkrétního příkladu, který tady zmiňoval Martin, to když si spolupracoval s ČSLAB a B, měl jsem tam tým lidí se mm -hmm. social parkem, jste vlastně natáčeli to, jak si jako jo. v úzovkách poslal těch 300 tisíc korun, tak tam na konci je právě zmiňováno, mm -hmm. že, že jste to jako přehli policii, aby to řešili dál mm -hmm. a zároveň i vy jste kromě toho potvrzení té platby tomu člověku Aspoň to tam v tom videu tak říkáte, poslali no, i nějakou, eh, něco, co vlastně jako vám odhalilo jeho pozici a tak dále. No. Tak v rámci tohohle by mě zajímalo, jestli se to pak dál nějak no, řeší, jestli jste něco zjistili. No, ale já přemýšlím, co můžu říct a co ne. Uh, je tam, To mi je důležité totiž ještě to, že já jsem to v tom videu nechtěl extra moc komplikovat, ale on nebyl jediný, se kterým jsme ten se ten den no. spojili. A my i vlastně lidi, se kterými jsme no. mluvili, který se nás pokusili podvést, ale nedostali jsme se ani zdaleka třeba do té finální fáze, že už jsme byli na tom, na tom Anydesku a tak, tak oni nám třeba dali čísla účtu a všechny tyhle ty informace my jsme právě jako potom využili. A co se, no, to, to byla třeba jedna z těch důležitých věcí, který, který uh, my jsme předali. A co se týče jako toho konkrétního člověka, já jsem neměl úplně ambici ho jako nějak odhalit v tom videu, že mu na konci budu klepat na dveře. Ono to je vidět v tom videu, že ke konci, když už jako jsem mu řekl, že vím, že to je podvod, tak že vlastně neměl už potom nějak jako tendence se se mnou bavit a to položil třeba, na na řekl, já se jdu podívat, kde máme adresu a já si říkám, tak to přece víte, ne? No, a on ne. fakt jako 10, 15, když byl ticho a pak to začalo pípat, když jsem mu řekl, že se s ním chci sejít jako na jeho adrese, ale já, já vlastně dál už pak ani nevím, co se stalo s těma věcma, kterými jsme předali, protože to už pak šlo vlastně mimo mě, jo, ty, ty čísla už tu a všechny tyhle věci. No a můžeš tomu tomu člověku zavolat zpátky na toho telefonní číslo? Nemůžeš. To je nějaký jako, jakože bez ID a nebo. Pravděpodobně zase spoufnutý, dovolal by se s někomu, může to být nějaký pan vyhlavit třeba. Vlastně někde hmm. sedí, sedí doma a vůbec neví, že je ho... nebo už to možná ví, protože mu občas někdo volá zpátky třeba. Tak... No taky se může stát, že někdo takhle jako spoufne číslo a trefí se do člověka, který ho máš uložený v seznamu. A bude se... no to je asi pravda, ne? jako může teoreticky. se to stát, ta pravděpodobnost je hm. teda asi jako, hodně že, malá. Jako, samozřejmě, ale pravděpodobnost má. ale může se to stát, že mi bude volat tady jako zítra Martin a jo. bude to vlastně někdo úplně jiný A já si budu říkat, co to je? Někdo pokud... za Martinový mobil, nebo jako. No vlastně. Jako pokud by třeba tvoje číslo někdo jako uniklo v rámci hmm. nějaké databáze, tak ho někdo takhle může využít jako jednoduše no. To je pravda. A to, to už po, potom je to takový ten jako uh, spear fishing, že už by někdo chtěl podvést třeba přímo tebe, že jo, tak využije mm, Martinovo mm. číslo, to by bylo, to bylo dobrý. <laughs> to by jako fungovalo asi, protože to, to, to je, když ti přijde SMS, tak ne, neodhalíš, že to není od tebe, že jo, pokud. No jasně. Vlastně no. ne, nezavoláš zpátky nebo něco. No. Ale je pravda, že když ti přijde, nevím, na Messengeru, že jo, když někdo klikne na nějaký ten odkaz, který pak všem tvým kamarádům na Messengeru rozešle vlastně jako hej, čau. No podívejte se na moje fotky z dovolené, je tam nějaký podivný odkaz, tak vždycky jsem k tomu takový jako, jo. Jo, jakože bez kontextu, prostě vždycky, je, to je, divný. A vždycky píšu přesně, hej, to mi opravdu posíláš, nebo to je nějaký skem a on, jo, jo to, to, ti opravdu posílám, to je tohle. A říkám, OK, tak teď tomu věřím teda. A pak, ne, sakra, byl to skem. <laughs> Vy no, jste t... přímo oskemoval ten kamarád. Ne? Jo, jo, jo. <laughs> vy, vy tam říkáte, že jste mu poslali potvrzení o té platbě. Mm -hmm. A že to vlastně reálné potvrzení o platbě nebylo, že jste z něj chtěli vytáhnout nějaké ty informace o něm. Co jste se o něm dozvěděli? To taky jako úplně nemůžu říct. No. A něco tom, můžeš mě... říct, co jste se o něm dozvěděli? Barvu očí vlastně. Vlásu... <laughs> nemů Asi nemůžu. No. Jako takhle. Uh, ned Jakoby nedozvěděli jsme se jeho jako identitu. Jakože nevěděli jsme najednou, teď jmenuje se XY a tady bydlí a tak. Ale jako dozvěděli jsme se o něm informace, které si myslím, že prostě jako do nějaké míry jsou k něčemu užitečný. Hmm. My, že když jsme natáčeli internetové predátory a potřebovali jsme právě no, vidět třeba, co to je za člověka, tak existuje nějaká jako služba, která přesně jako vytvoří nějaký link, hmm. který bude mít nějakou jako. Malou věcičku v sobě skrytou, která ti ukáže, odkud ty ten člověk píše. Takže minimálně třeba jako IP adresa hmm. nebo jako nějaká orientační lokalita. Jo, ale... taky může tak být. Ty, no jasně, tak takový ty úplně základní věci, které tam jsou a které asi můžu říct, tak to jsou normálně tam jsou ty údaje o tom zařízení, na kterým je. Hmm. Je, je to, je to uh, víš, že když má IP adresu přes nějakého VPN providera, tak víš přes který ho kam no. a, hmm. a tak. Nemůžete nemůže zmást tím, že by ti najednou řekl, já jsem v Jižní Africe, protože vidíš, že co je vlastně, co je ta služba, která mu poskytuje hmm. tu, tu IP adresu do Jižní Afriky. A, a tak, no, to, to, to tam jako je, to si říct můžu, no. Hmm. Ty jsme probírali technologie, které používají podvodníci. Ale jaké používáš ty k odhalování? Ty si zmiňoval několikrát to TINAJ, což je jako, že si porovnáváš třeba fotografie, jestli ta hmm. fotka už nebyla použitá na tisíci jiných webech, že to je opravdu jako teda nějaká originální. Co dál? TINAJ je super super jako tool tady na tyhle ty věci. To jsou v podstatě podvody na úrovni takového toho, jako vydávám se za někoho na sociálních sítích třeba. Hmm. A já jsem to hodně používal v tom videu, kdy jsme zkoumali ty falešné seznamky, které vlastně byly plný profilů krásných žen a když si s nimi začal psát, tak vlastně si psal s někým, kdo je placený za to, aby si s tebou psal. A nebyla to ta žena, většinou to nebyla ani žena. A což teda jakoby... Nevím, to je, jak je to důležitý už v tom finále, ale všechno mi to je jako zajímavý fakt. A, ale hlavně to, hlavně v tomhle případě dneska už to jde vlastně zjistit relativně snadno, protože pokud ta fotka je skutečně z internetu, je někde ne, na internetu se nachází, tak ty náj to dokáže odhalit relativně dobře. A vlastně Google už x let má tu službu toho zpětného vyhledávání hmm. obrázků, což vlastně řada lidí taky vlastně do nedávna nevěděla, nebo možná doteď neví, jsem zjistil, že vlastně ta funkce třeba v prolížeči Google Chrome je přímo se zakomponovaná, že jde kliknout, myslím si, že v Edge to, je taky, že kliknout pravým tlačítkem na fotku a vlastně vyhledat ty vyhledat i na internetu a, jo, jo. a tím, tím, tím zjistit, jestli už někde nebyla na internetu použitá. Mimochodem, u těch, u těch seznamek, tak tam bylo zajímavé to, že bylo poznat, že to byla jako koupená databáze fotek a už byla stará. Protože tam čas od času byly fotky, na kterých byl třeba takový ten stamp časový ze starých foťáků a bylo to 2001. A já jsem si říkal, jako... A to tam nechali. To tam nechali. A já jsem říkal, jako, že jak, jak, je jako vtipný to, že tady ta, tady ta, jako slečna jako v roce 2001 vypadá takhle jasný, ale je 2023, jo. Jako. No. To už ním jako nesedí úplně. A to, to, potom se může stát, že třeba i nenajdeš tu fotku už na internetu, protože je to stará databáze je koupená, jsou to nějaký uniklé fotky od někud, nevíš odkud. A zase je pak potřeba říct, že když tu fotku nenajdeš na internetu, tak to automaticky neznamená, že ten člověk je jako skutečný. Ale Um, jako to, tohle je třeba jako super tool, abych se teda vrátil k té otázce. Pak přemýšlím, co, já, co já ještě pomůže vám teďka z hlavy pro odhalování těchto věcí. Uh, no, toho moc není rejstříky dostupný. No. <laughs> no, to je takový to, že uh, jak se dostaneš k nějaké, k nějaké uh, věci, kterou třeba. A teď mám jednu, kterou nemůžu říct zrovna. Ale vyhledávání ve veřejně dostupných rejstřících a v uh, různých nástrojích, který ti. A vlastně usnadňují vyhledávání ve veřejně dostupných rejstřících, tak to je takový jako můj denní chleba. Když zkoumám ty firmy, když se někdo vydává za firmu, když mi někdo volá takhle jako takhle podvodník, nebo já s ním hovořím a on mi říká, my jsme firma něco něco SRO, tak já si to okamžitě vlastně dohledávám, zjišťuju, jestli říká pravdu. A většinou dělají to, že se skutečně vydávají za tu, za tu firmu, jakože se opak zeptám, a kde je jednatel a tak, protože to tam mám prostě vyjetní. No. Použil si někdy i službu PIMICE? nějakému vyhledávání. Však jak to funguje? Nevím. – To funguje tak, že když máš někoho fotografii, tak ji tam zadáš a ono ti věde všechny jeho fotografie, jo, jo. co jsou na internetu. Jeho jako vlastně stejného obliče a dokáže to najít fakt jako neskutečně. že to telefony už automaticky, tohle třeba? Zrovna Takový to, že, že, že když máš galerii, tak ti to ty, tak jenom povolíš to rozpoznávání. Jo, jo. To, to, to ti najde v galerii, ale tohle ti najde ve všech dostupných, to to je jako na webu. internetu. Ale, ale je to jako strašidelný, tak. že to je prostě, že to je fotografie třeba jo, tvoje, to znal, že jsi tak, na maturitním plese a se jenom v dálce prostě, někdo se tam jiný fotil, ale to, je, to někdo, najde prostě ty tam 10 let na záchod, prostě jenom se díváš se na zem a najednou ti to prostě jako tam najde no. a řekne, tohle to je prostě Martin, jde na záchod v roce 2009. Přesky, prostě já tě tady vyfotil, dal tam tu fotografii, jak to vyjde. Je to teda horší asi u veřejně známých osobností, protože ty no. máš spoustu fotek na internetu, no, asi, no. takže tam vyjede prostě, já nevím, 120 fotografií z YouTube nebo z nějakých rozhovorů a nedostane se třeba tady na tyhle starý, které jsou na nějakých jako ne tak známých webech. Ale u někoho, mm. kdo není třeba veřejně známý, ty si ho normálně i vyfotíš, mm -hmm. třeba takhle, tak ho tam zadáš. Tak o něm zjistíš třeba zajímavé věci z jeho minulosti, mm -hmm. který by třeba ani nechtěl. Aby si někdy natočil nějaký video, třeba no, se, no. Jo, no. Dobrý, A myslím si, no. myslí, že třeba jako je to dobrý nástroj pro policii, kdyby chtěli právě vidět, třeba, jestli se nějaký člověk někdy neskrývá no, v zahraničí no. nebo takhle, tak oni jako vlastně dokážou uh, rozpoznat ta aplikace dokáže rozpoznat mm. ten obličej, že a dokáže ho třeba takhle najít. No? Třeba kdyby Viktor Kožený se objevil na nějaký fotce dovolený na, mm. no, na Bali, na Bali, na Bahamách, <laughs> že by tam byla nějaká rodinka že by ho prostě vygooglili. no a jako, jako teoreticky, teoreticky, by to samozřejmě šlo, pokud by byl tak hloupý, že by umistoval své fotografie no, někam to, to, to. veřejně. A i třeba, uh, jako když tam máš jiný účet, jo, nebo prostě vousy mm -hmm. a také, tak, tak ona i přes to to dokáže najít. Ale třeba sociální sítě to taky neindexuje ještě, to ne? To ne? ty ne, ty to ne, to ne, no. To ne, no. Dovnitř za, za vlastně hmm. jako účet to, to nalezeno. Hmm. To, je, to, je, to byl vlastně problém <coughs> i Ty A, a veškerých hmm. těch reverse image search, že vlastně, když je to na sociálních sítích, tak máš smůlu, no. A je to pořád tak? Je to tak, no. Hmm. Bohužel. No, tak jako do, je to asi dobře, na no, jednu stranu. No. Já, když něco hledám, hmm. tak jsem tím limitovaný. Ale jako ono konec konců, když už, když už tady to jako vyhledávání uh, když se dostaneš dostatečně daleko na to, že máš něčí fotku, vyhledáváš ho zpětně, jak jsi schopný vlastně najít jeho sociální sítě i bez toho. Jakože mm. tý... jo, to, jo, to jo. ono jo. i dřív šlo dokonce. A teď podle mě na Facebooku, že když jsi zadal normálně do vyhledávání někoho číslo telefonní, tak ti vyjel jeho profil. A to už taky nejde. Na Facebooku, že jo? jo, jo mm. To tam bylo dřív. To dřív bylo, to, bylo no. a už to taky jako nejde. Mm. To, to bylo přesně tenkrát, že Můž jo? Ono ti vlastně vyjelo, že jo, jeho... Vyhlo ti jeho telefonní číslo, nebo ty jsem dal telefonní číslo a ono mm -hmm. ti vyhodí profil, pod kterým jako on se registroval, že v rámci toho telefonního čísla. Mm -hmm. Teď už to taky nejde. No. Právě bylo tenkrát, my jsme to zkoušeli na někoho, že jsme měli podezření, jakože že byla nějaká fáma, tohle číslo tohle toho, tohle toho člověka, tak jsme to tam jako dali do Facebooku a najednou nám vyhodí jeho profil a my, hm, tak asi je, a, a víte, že unikla ta česká databáze v Facebookových, na Facebooku jako telefonních čísel? Asi. Ono to, to bylo jednu dobu, to je tak rok a něco zpátky, možná mm. už, možná, ne, více to, tak dva co unikla jako Facebooku. Nebylo to jako, že jenom Česko, bylo to, byla to jako spousta zemí, ale bylo mezi nimi i Česko a vlastně byly to, byly to fakt jako telefonní čísla. Všech lidí, kteří mají přidané telefonní číslo na mm. Facebooku, tak, ho tam, tak ho tam měli. No. Je to soubor prostě obrovský. Je to ještě nějaké má... někdo dohledání, že bychom se podívali <laughs> na nějaký hosty, který třeba nemůžeme dohnat No, já nevím, nevím popravdě, ale, ale jako vím, že to existuje, existovalo. Že to uniklo, Kde se no? tyhle ty unikly informace pak objevují? Kde, vím, kde, se objevuje, uniklý uh, unikly domácí video, víme všichni, ale když jako uniknou data z karty, kde pak jako vlastně, kdo je pak ten člověk, který je zneužije? Je to ten hacker, že to jako využije pro své účely, nebo to prodává někde na dark nebo... Ale asi záleží, záleží, na tom, určitě, co to je za údaje a vlastně kdo je získal, že jo? protože tak uh, ti podvodníci, o kterých jsme mluvili předtím, tak ti je prostě získávají za vlastním účelem, ty, to je jednoduché, ti prostě mají to číslo té karty, udělají prostě nějaký ten svůj klasický muster, co mají najetej, že se pokusí to vybrat uh, pokusí se vzít si předschválený úvěr, pokusí hmm. se udělat všechny ty věci, které jsou dostupné v ten moment. Pokud teda jako, že mají přístup třeba do bankovnictví. Když, když mají jenom tu kartu, tak předpokládám, uh, předpokládám, dělají asi virtuální nebo prostě dělají výběry. Jo, jako přijdou do bankomatu, jako reálně fakt dělají výběr. Například. A k to prostě, využijou v ten moment a pokud jsou schopni to třeba přeprodat, tak to asi přeprodají k něčemu. On ten účet třeba jde využívat jako transferní, že ty fakt mm. jako reálně ho používáš k tomu, že přes něj ještě přeposíláš peníze na jiný účty, který jsi někde ukradl. A to může mít jako vysokou hodnotu takovýhle údaje. Jo. Otázka je, já si nejsem úplně jistý, jakým způsobem... Přesně, funguje takový jako přeprodávání jako citlivých údajů, když se někdo chce fakt jako za někoho vydávat a tak, to už, to už jako na normálním internetu asi jako úplně mm. nenajdete. Ale jako záleží asi na tom, co za údaje o kom máš. No. Jako kdybys o něm zjistil tolik, že už fakt je to jeho nějaká úplně celá vlastně virtuální osobnost, tak to už by bylo asi jako hodně drahý. No? Mně se totiž jednou stalo to, že jsem tak jako brouzdal jsem internetovým bankovnictví, nějak jsem se díval na ty transakce a byl jsem tam, že jsem se jako dvakrát za sebou objednal v Polsku jídlo asi za 8 tisíc korun. Jednou snad za 5 tisíc, jednou za 8 tisíc a říkal jsem si, já v Polsku nebyl. Jako v posledním měsíci určitě ne a tenkrát jako taky před pár lety, ne, říká, a jako rozhodně jsem, co by to bylo za jídlo, že jsem se objednal jako za takovou částku, dva dny po sobě. A právě to někdo objednal přes nějakou nováškou službu, prostě za takovéhle dvě částky, dvakrát za sebou, tak jsem to jako hned hlásil bance, že prostě jako transakce, že jako tohle to jsem já mm -hmm. nedělal, a je to jako nějak řešej. A hlásil jsem to i té i službě, přes kterou to bylo, protože to byla služba, která i tady rozvážila jídla u nás právě. Takže já jsem to nahlásil na obě. A Jednu tu částku mi vrátila přímo ta služba, mm -hmm. ta dovážková. Oni řekli, jo, máte pravdu, už toho jako prostě zalokujeme mu účet okay. nebo něco takového, vracíme vám ty peníze, takže vlastně ty byly jako v pohodě. Okay. A tu druhou částku mi vrátila asi za měsíc přímo banka, že řekl, mm. jo, máte pravdu, vy jste tam prostě nebyl v tom Polsku, takže vám vracíme těch 9000 korun, nebo kolik to bylo. Mm. A právě jsem si říkal, kde vzali sakra moje UD karty a proč je využili na takovou kravinu, jako si objednat prostě jídlo jako za 7000 tisíc nebo za 9 prostě. Mm. A jako snažil jsem se pátrat, jako prostě, jestli nebyl nějaký jako údaj, jako nějaký jako unik informací a našel jsem, že tenkrát před nějakou dobou, než se to stalo, že byl unik informací právě všech kreditních karet a všech takových těch debitních karet, co máš v, v databázi u Smart Wings, mm -hmm. což je prostě, že přece si kupuješ letenky. Mm -hmm. A já vím, že jsem si přesně někdy letenku určitě kupoval, tak jsem si říkal, jestli to nemohu věc toho. Ale právě si říkám, proč ten člověk pak to využije na takovou jako blbost. Jakože mohl, mohl jako využít jako větší částku uh -huh. na cokoliv jiného a nějak jako asi méně nápadně, než se jako hmm. objednat jídlo prostě. Já doufám, ještě vlastně právě, si jako, že? ještě se to jako objednal vlastně jako na svou adresu, že jo? To, to, reálně to jídlo mu <laughs> někdo jako musel přijést. Takže si říkám, jako, když jako reálně tomu člověku mohli jako za 14 dní tam zaklepat policajti, nebo minimálně jako ta služba to mohla nějak řešit. Takže právě proto jsem se ptal na to, jako, kde se pak objevují tyhle ty údaje z těch karet, kdo se k ním může dostat, jestli to někde vysí na k webu a prostě někdo to náhodně zkouší, nebo no. jestli ten hacker si prostě objednal jídlo. Jako to možnost, možnost je, že to někde vysí. To, to jako je jedna z těch možností. Že? To hmm. druhá možnost je to, že to fakt jako někdo ukradl cíleně. To zase jako stále že... Ale proč by? Ano, přesně. Tak to jako, to v tvém případě to je málo pravděpodobné že by někdo cíleně šel do SmartWings ukrást, no, prostě čísla karet a pak si kupoval jídlo že? No. na vlastní adresu. Ale třeba si fakt myslel, že to, jako bude, že, že to bude moc využívat pravidelně. Že to jsou tak malé částky, že si to nevšimnu. No, no, no. hmm. A teda jako jídlo za 8000, nevím, jestli to malo. To byla činost, dobrá no. hostina. To, no. to, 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 jo, no. A já, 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 vlastně jako nevím, no. to, je, to je přesně ono. To je takový, to, že těch, variant je spousta, která z nich to může být jako v nějakém hmm. případě asi úplně těžko říct. No. Je to, ale teda, jak je to typický příklad, mimochodem, to, že prostě fakt unikne někde, někde ta hmm. databáze, jako nemělo by se to dít s ideálním, jako fakt v tom nejideálnějším možném případě, by hodiny po tom, co se to stalo, byli všichni informovaní o tom, že se to stalo, že jo? Ale ty jsi, jako společnost, který se to stalo, a asi se ti to nechce moc dělat potom. Hmm. No. Ale je taky fajn, že za, zafungoval ten kontrolní mechanismus. Mimochodem, teda jako, že ti to vrátili. To se, to se... No, kontrolní, až když jsem to nahlásil, že jo. Oni, oni to, by si toho, to, sam, jako, sama jedný, banka to nezastavila, ale já jsem prostě řekl, hm. jako tohle to je prostě reklamu tu, tu transakci, já jsem to prostě udělat nemohl. Jako, ja. a vy vidíte, že jsem prostě byl v Česku, že jsem si nemohl objednávat v Polsku jídlo a za nějaký měsíc, prostě, kdy to prošlo nějakým řízením, napsala, jo, máte pravdu, tady máte zpátky ty peníze. Ja, ja. A bylo vtipný, jako, že ta vaše dovážko, služba vlastně, jako, tím to mohlo být úplně ukradený. Ja. Že? A že ty se zachovali docela fér a prostě mi hned vrátili ja, no. ty peníze, že jako, jo, máte pravdu, vlastně to, to jako jste si neobjednal vy. Takže to bylo super. No, Každopádně, stalo se to někdy tobě, že jsi se stal obětí nějakého takového skému, podvodu mm -hmm. nebo něčeho podobného? Mm -mm, Uniku no, dát. Ne, nestalo se mi to naštěstí, to jako zaklepu teda, jo. ale že nestalo se mi, že bych se stal obětí jako podvodu v nějaké takovéhle míře, ani, ani jako v rámci, že by někdo ukradl z, z karty jako nějaký tisíce korun nebo tak. A jediný co si jako, jako jednou jsem byl na nějakých pohovorech, které byly jako evidentně trošku jako skemy. Ty, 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 ty práce a to bylo doma, kdy mi bylo třeba ještě 20, jo, nebo, nebo 18. A co konkrétně to bylo? Jedno bylo nějaké letadlo, taková ta klasická firma, kde hmm. přijdeš a první věc. tak… Uh, – Zkuska v KFC? Ne, nebyla ne, ne v KFC, byla v bytě, uh, hmm. který neměl, neměl židle, což bylo zajímavé. <laughs> Posaďte ano, se asi. – no. kam no, přesně tak. A, a pak jsem byl taky klasicky na takovým letadlovým přednášce, že jsem se, uh, se mi ozval kamarád ze střední. Čau, co děláš? A já, já, že? já a nevím, nedělám nic. Tak přijď, tady mám práci pro tebe, tak tam přijdu, tam sto lidí, že jo. <laughs> tak hmm. jsme si sedli do, do publika tam pán, pán Vůžové košile vykládal, že mohl hrát fotbal s Pavlem Nedvědem, ale že, že se to nestalo a teďka dělá to, co dělá. A vlastně vydělala strašně moc peněz. A vysvětloval nám, jak by to bylo skvělé, kdyby si všichni kupovali rohlíky přes svoje jako affiliate kódy. A... No, bylo to letadlo prostě, hmm. no, jako totální. Bylo to zajímavé. A už tenkrát se odhalil, že to jako Vlastně ani ne, já jsem tehdy moc nevěděl, co to znamená, ty, tyhle ty věci. Jako fakt jsem byl, říkám, byl fakt jako okolo 18, možná i míň. A jako nedávalo mi to smysl a nechtěl jsem to dělat jako vůbec v první řadě. Ale tehdy jsem jako nebyl, že bych tam přišel a hnedka jako v okamžitě říkám, jo, tak tohle je jasný scam. Vůbec. To ani, ani třeba potom, co jsem odcházel, jsem nevěděl, že to je skem. Hmm. To jsem zjistil až později. Prostě jsi to nechtěl dělat. Přesně jsem to nechtěl říct. Teď jsme se tady bavili o současných podvodech, ale často se říká, že podvodníci jsou vždycky o krok napřed. Tak jakou ty vidíš budoucnost podvodu? Na co se lidi mají připravit? Já jsem třeba nedávno viděl strašně zajímavý video o tom, na jaký úrovni už jsou deepfake videa. Hmm. Jak snadno si můžeš vyměnit obličej, jak snadno si můžeš vyměnit no. hlas. No, AI to je určitě, jako zaručeně. Hmm. Tam, to, jako není to, že AI udělá všechno, ne? ale prostě ono tam přidá jako obrovský prvek, který ty podvody prostě. On, on, vyřeší strašně moc věcí, které ty podvodníci nejsou schopni teďka vyřešit. Umělá inteligence. Oni už teď dělají to, že používají ty, ty pro, pro, jako videokóly. To znamená, oni si pak jako vezmou fotku nějakého bankéře a vydávají se za něj v tom videokolu. To prostě fakt jako dělají že ještě jak máš takový ten, ten, ten nízký bitrate a ono se tak jako seká, Já. tak to prostě fakt, fakt jako působí, působí relativně uvěřitelně, fakt ten člověk prostě ne, ne, nepoznáš, že, že, že to je jako deep fake. A, a to, to, to se někdy. děje i u nás, že ti fakt jako videokol, kde ano. ty vidíš nějakého toho bankéře, jo. který nemusí být tvůj, ale mohl by si to vyhledat. prostě, že... Přesně tak. Takže tak prostě se španí nevěříš jim, že, že jsou to skutečně oni, už jsem poslal 300 tisíc, chceš důkaz, chceš videokol a oni, oni to udělají. Protože ty už, že jo, to je, takový, to, to, je, to, je, to je, věc, která se často stává v té fázi, kdy ty už si ztratil nějaký peníze, chceš je vlastně vybrat zpátky, už jsem poslal tam třeba 300 tisíc, a oni ti říkají, tady ještě nějaká, nějaký problém s transakcí, musíte to dorovnat do 400, protože my nemůžeme posílat peníze, které nejsou, já nevím, prostě si nějakou takovou jako výmluvu, jo. musí to být nějaká třeba minimální částka, nebo něco, taky, musíte mít investováno tolik a tolik v kvartálu, a abyste to investovala před půl rokem, jo, prostě něco takového. No, jak ty to chceš udělat, ale říkáš si, jako, hm, já si s vámi chci zavolat radši, jako radši dáme video ale ještě než to pošlu. Oni samozřejmě chtějí 100 tisíc od tebe dalších, tak neřeknou, jako, a, ah, už to byl podvod, tak, tak Ne, oni řeknou, jo, vlastně zavoláme si a udělejte tady tohleto. A teď jako v momentě, kdy oni budou mít ty ty, že jo, ty, ty, nástroje ještě lepší, než jsou teďka, tak prostě jim to vyřeší strašně moc věcí tady v těch třeba fázích toho podvodu. A nebo u těch prvotních, oni řeknou, prostě, můžeme si dát klidně video rovnou na začátku, protože proč ne? Budete vědět, že tady fakt jsme. No, tak co dál, no? To je drsný. Je to, to pak bude to odhalování ještě těžší. Nebo ale, pro ty lidi, že tomu uvěřejí. – jako to, já, já, jsem, já jsem přesvědčený o tom, že už teď je to vlastně častokrát fakt důvěryhodný, jako minimálně do nějaké části toho podvodu. Dostaneš se do, do fáze, kdy už fakt jako si říkáš, jako, OK, tohle je asi fakt špatný, tady jsem asi fakt jako naletěl. Ale do nějaké, do nějaké té fáze, tak tam jako i teď je to prostě důvěryhodný a pokud, ozvlášť prostě pro člověka, a já to říkám rád často, pro člověka, který se v tom prostě nevyzná, tak je to důvěryhodný od začátku. Jo. Pro člověka, který nikdy neinvestoval žádný peníze a najednou na něj vyskočila skvělá nabídka, jako tady můžete prostě zhodnotit své peníze v investicích do Česu, super, Čes znám, jdu se na to podívat. A pro člověka, který vlastně není úplně Komfortní na internetu, protože na něj nechodí příliš často, anebo na něj nechodí takovým tím způsobem, že ho fakt jako používáš v tom jeho co největším rozsahu, ale že chodíš na tři čtyři stránky, který znáš, otevřeš si seznám e-mail, něco takového a tím to pro tebe končí. Pak najednou na, na tebe bavné reklama, ty se s tím nikdy nesetkal, a je to pro tebe novinka a vlastně nemáš šanci to úplně odhalit tak jako my hmm. tady, když prostě se na to podíváme, řekneme, si to je úplně jasný kem, no, jak to můžete nepoznat. Jako můžeš, no, můžeš hmm. to nepoznat. Velká obrana proti tomu je určitě to o tom mluvit, říkat to více a více lidem, to, co děláš ty, prostě videa, když mají 100 000 shlednutí, dozví se o tom spousta lidí, řeknou to dál, řeknou to rodičům, prarodičům a tak. Ale určitě to vadí těm podvodníkům, že o tom ví víc lidí a že děláš to, co děláš. Ozvali se ti už nějak, zažil si třeba nějaký vydírání, že ti přišel anonymní e-mail, Uh, ne, nezažil, nezažil, jsem vydírání, ani, ani jako vyloženě anonymní e-maily. Párkrát mi pak zkoušeli psát na ty telefonní čísla, které já jsem používal jenom pro ty, pro ty jako podvody, jakože tak co, Jirko, jako, co, kdy bude další video, nebo něco takového. Prostě jo. Nemusali, psali, jo, jo. jo, jo. A ti už věděli, že už to viděli, že to vyšlo, že tak prostě Ale bylo napsali. to jenom takhle jako nějakým jako přátelství. Nikdy jako, nic, že vůbec nic, nic agresivního nic, jenom si jako tak trolení. prostě. Jo. takový to jako že podle mě chtěli trošku získat zpátky tu kontrolu, jako že jo, že oni víme aha, přesně. A já jsem uh, jediný, co tak se mi stalo jednou, že ale to, jsem, to, to, bylo, vlastně, to bylo spíš jenom jako varování od uh, od policie, že říkali, že hele, oni možná budou psát, ať to video smažu a budu se vydávat za policii. <laughs> jo, že budou říkat, jako hmm, polit, že, že hmm. policie tady prostě uh, smažte to video, je to součástí vyšetřování, prostě nem to smažte. Takže žádný vydírání, ne, nic. A zažil si třeba případ, co se teďka řešil na Twitteru, kdy i Volukačovej zveřejňoval ty zprávy, co mu chodili. Jeho někdo vydíral, mm -hmm. psal mu z Protonmailu, který je prostě šifrovaný, a chtěl od něj, teď už nevím, kolik bitcoinů prostě poslat na peněženku. A on to tam zveřejňoval, ty zprávy, mm -hmm. že ho někdo takový vydírá a psal mu prostě zprávy. Jakože, a to bylo, a... Já tuším možná, nebyl to dává... ten sex, sex, uh, sextortion? Takový to vydírání, že máme nahraný, jak mas turbujete připravný. Před... To, to ne, to ne, ne. To je častý tohle byl teďka. člověk, který, který mu jako připomněl, že když tenkrát před X lety byla nahlášená bomba v seznamu, mm -hmm. takže musela být evakuovaná jako celá budova. Tak on jako říkal, jak se mu to tenkrát líbilo a jestli chce mít jako na svědomí zase jeho zaměstnanců. A, a že to, to byl snad on a říkal jako, že i o děti tam zmiňoval a tak. Že to bylo jako takovýhle. Že, že když se je, nevadí hmm. jako vydírání jemu, tak uvidíme, jak se to bude líbit, když budu vydírat tvoje rodiče nebo hmm. rodinu a takhle, víš, jakože to bude prostě Tyvo. ještě jako vyšší level, hmm. no. A vloženě jako ten člověk mu psal víc a víc mailů, když a pak on to zveřejnil na Twitteru, Lukačovič, hmm. a on uh, začal jako, tak ty to takhle ještě zveřejníš, no tak to je super, prostě víš, jakože hmm. fakt... Uh, Hmm. – jako To je drsný to je dost drsný. No, mně se tohle nikdy, nikdy nestalo nic takového vůbec, hmm. vůbec, už ještě v takovém jako rozsahu vůbec ne. Naštěstí to jako, jsem rád, že ne. – Tak Jasně. já jsem prostě utuper, že já jsem miliardář. <laughs> – <laughs> Už to je Bitcoin, já nemám. <laughs> – já, já nevím, no, já jsem natáčel poslední video o alkoholu a předtím o stresu, tak je hmm. takový, jako, co? Mě, mě asi nikdo nemá moc, jak vidí. <laughs> – No ale i v tomhletom případě by to třeba mohlo přijít jako z hlediska nějakých lobbystů, nebo těch zájmových skupin, že jo? protože mm. uh, ty si točil i o nikotinu, o kouření, že jo? takhle co se mm. stane, když přestaneme jako kouřit a takové věci. A na konci jsi tam právě zmiňoval nahřejevaný tabák. Mm. Jestli by jako lidi byli rádi, kdyby se objevilo jo. nový video třeba jenom na tohleto téma konkrétní a ani jsem neviděl, jak ti tam lidi psali, jestli chtějí nebo nechtějí. Předpokládám, že většina byla pro. A to je obrovský biznis, že jo, pro ty tabákové společnosti. A sami jako Filip Morris nebo kdokoliv jiný, ty obrovské firmy, které prostě jedou ten biznis ve velkém po celém světě, tak sami říkají, že klasických cigaret se chtějí zbavit do x let a chtějí vlastně jít jenom tohle, protože to je věc, na kterou oni můžou dělat reklamu, je to pro ně mnohem výhodnější. A hrajem do karet to, že vlastně se o tom ještě tolik neví jako o těch klasických cigaretách. No, Takže tam se dokážu představit, že kdyby ty si udělal nějaký video, který by to hanilo, mm -hmm. že by ti mohl někdo napsat nebo ti nějak jako pohrazit. A mě by zajímalo vlastně jako i tvoje reakce, kdyby, kdyby ti třeba někdo anonymně zavolal, jakože tomuhle tématu se, Jirko, vyhněte a zavisil by. Jestli by si do toho i přesto šel, nebo by se jako vyděsil? Podle toho, jak by zněl. Do toho telefonu. Když by měl šmoulý hlas, tak by bylo asi v <laughs> Ne, jako takhle. Jakože, a jako ne, nemůžu říct, že by mě to jako odradilo okamžitě. Samozřejmě by to asi na mě mělo nějaký efekt, že nejsem z kamene. Asi bych si řekl, no to asi není úplně příjemná situace, ale zároveň zároveň, jako říkám, zatím se mi to nestalo. Těžko se mi to srovnává. Ale určitě, by, určitě bych jako já nevím, no. no Ale by to bylo to dobrý třeba. I pro toho video vlastně. No, <laughs> no, že, no, jako dobrý by to, samozřejmě by obsahy, Bylo nebo, skvělý, nebo, bych to třeba náhrady, nebo, že jo, ten telefon, a to by bylo fajn, no. A jestli jsi nad tím třeba přemýšlel, víš, jako jestli jsou nějaký témata, které jsou pro tebe no-go právě z tohoto hlediska, že si říkáš, to by mohlo někomu zatraceně vadit. Ale Je, ještě než se k tomu dostanu, mně přijde vlastně hrozně vtipný, protože mně se jako nic tady z těch věcí nestalo, jo, a ty moje jako reportáže, i ty třeba jako investigativní a tak, tak nikdy nebyly třeba tak jako bezprostřední, jako byly ty vaše. Jo. <laughs> mě se, říkám, mně se stalo to, že já jsem uh, měl energošmejdy a oni pak jako na Facebooku psali, jako no ten youtuber prostě on lože a to je všechno, jo, nic jiného. A prostě já tam tady ten element úplně nemám, no. já tam nemám takový to, že by mě lidi jako vyloženě naháněli nebo, nebo se jako Nepotkáváš nějak... se s nima no, prostě. Když jsem to zkoušel, tak tam nebyli, mm. prostě já jsem sám za nima šel a oni tam prostě ne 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 neotevřel nikdo dveře. Ale, promiň, ty jsi se ptal, já jsem to zazdíl tady tímhle teďka. No, jestli by se jako do toho šel, kdyby přišla, kdyby se přišlo téma, který prostě by si říkal, nebo jestli přišlo nějaký takový téma, který mu se záměrně vyhnul právě, protože jsi říkal, hmm. že by to mohlo někomu vadit. Ale nepřišlo, nepřišlo. Já jsem se vyhnul pár tématům jako čistě kvůli tomu, že jsem se na ně necítil, jako z důvodů, že mi přišlo, že to prostě jako nedám. Já, to, já hodně, hodně, často zmiňuju témata, jako které jsou pro YouTube Vlastně yeah. Sam, sami o sobě už jako předem ví, že to bude demonetizovaný, takže vím, že to dělám jako zadarmo a už to samo o sobě je takový, jako že musel bych najít třeba někoho, kdo to vedou, jako zaplatí, ale to je jako jenom ta jedna, jedna rovina, ta druhá rovina je to že to téma ještě k tomu extrémně komplikovaný a jsou to jako mentální, zdraví yeah. a tyhle věci. Jo. A já sám bych si to netroufl úplně zpracovat, potřeboval bych k tomu obrovskou pomoc, potřeboval bych k tomu lidi, a kterým bych jako ideálně asi měl taky třeba zaplatit nějaký čas nebo něco prostě a teď do toho bych věděl, že to dělám zadarmo, je to takový jako co, jak s tím naložit, jo, vlastně. to, to, tohle to je, ale hmm. to, není, to, není, nátlakem, to je prostě je. moje svobodná volba, no. Budeš se věnovat teďka třeba aktuálnímu tématu, co je Kratom, HHC, co se řeší jako Legislativně. Ale hrozně moc lidí mi to píše. A ještě jsem se jako neodhodlal zatím. Chtěl bych, ale furt mám pocit, že ještě se vyvíjí ty věci. A ještě třeba, když se mění legislativa, okolo nějakých věcí, tak mi přijde, jako to to hnedka začít dělat, protože. Že by to pak nebylo aktuální. A nebylo by to aktuální. no, hmm. se, hmm. věci se změní a co pak s tím budu dělat. No? A, to, co zmiňoval Patrik, ten nahřívaný tabák, bude na to video, když si Na obsahuje. to určitě bude, protože to, se, to je součástí toho tématu, který už jsem rozebíral. Já mám teďka vlastně dvě, tři videa, které vložně dlužím, který jsem říkal, že zpracuju, což hmm. byl ten nahřívaný tabák, energetiáky a ještě něco. No. Jo. Ještě bych se vrátil k tomu videu, co bylo jedno z posledních a bylo o tom podvodu, kde si teda neposlal těch 300 tisíc a spolupracoval si tam s ČSOB. Kdo koho oslovil? Já jsem oslovil ČSOB, já jsem hledal strašně dlouho někoho, s kým bych mohl tohle video natočit. Takže jsi oslovoval víc bank. Hmm. A ČSOB byli první, kteří. že to můžu říct, ale asi jo, protože. ten, ten princip byl vlastně obsahová spolupráce. Já jsem potřeboval někoho, kdo, kdo se mnou to video natočí, někoho, kdo mi poskytne prostě vlastně to zabezpečení a, přišel o svý prachy. já jsem prostě přišel a řekl jsem, ale já bych potřeboval si prostě sednout k účtu a prostě udělat to, co ten podvodník bude chtít, abych udělal. Prostě krok po kroku úplně takhle. A potřeboval jsem banku, která řekne, OK, tak tady prostě. Jsou no a jak proto... se na to tvářel? Byl to jako pro ně problém? že asi tohle to normálně nedělají. V tom videu je vidět, hmm. že ty máš prostě na účtu peníze. Máš tam 400 tisíc s tím, že tam máš limit na poslání 300 tisíc. Který v tom videu je jako ukázaný, že on chce, abys mu je poslal, ty mu je pošleš, ale reálně samozřejmě mu žádný nepřišel. Ne. Nebo nikdo asi neposlal tady podvodníkovi 300 tisíc, no. aby měl. Takže jak oni se tvářili na tu prvotní myšlenku, když jsi s nimi přišel s takovýmhle nápadem na video? Jako byli tomu otevření. Vyloženě jsme se jako zhodli hned při první schůzce, že by to bylo super video, že by, že by, bylo prostě fajn to takhle natočit. Já jsem říkal, já potřebuji vlastně prostředek, jak se dostat jako do konce toho podvodu, protože hmm. já jinak musím tomu podvodníkovi hnedka na začátku říct, to já vás nepustím do svého bankovnictví na a tím to skončí. Že jo? Tak vlastně skončilo to první video tady na ten podvod a v ČSOB by tomu byli otevření a díky, díky, tomu to video fakt jako vzniklo. Bez, bez, té spolupráce s jakoukoliv bankou, v tomto případě s ČSOB to prostě nebylo, nebylo možné. A tam byla situace, kdy on měl přístup vzdálený k tvýmu počítači. Ty si mu řekl, že jdeš pro balík, jdeš mimo ten počítač, a on ti tam začal brouzdat v tom internetovém bankovnictví, koukal na různé věci, jaký tam máš limity. Ty si tam měl třeba limit na platbu kartou týdenní 500 korun, což mě jako překvapilo. Ty limity já jsem nějak ani pořádně neregistroval, že tam byly, no, takže já jsem to tam jako nechal být. A... A to, to jsem si právě říkal, jestli jste na tohle myslel, že nastane ta ne, situace, na kdy on vám bude brouzdat celým tím internetovým bankovnictvím. To, tohle to bylo vyloženě jako v ten moment, já jsem to měl trošku naplánovaný, že bych ho chtěl nechat samotného, že předstínám, že jdu pryč. ten moment mi přišel jako dobrý pro to, ale já jsem, ty, ty limity byl trošku jako z mý strany ten jako přeš, ne přešlap, ale prostě jsem si, ne, nebyl, nebyl, jsem dostatečně uh, schopný se to zkontrolovat. A ten Mimochodem, ale zase ten 300 tisícový limit vlastně vyústil v to, že on chtěl vlastně poslat těch 300 tisíc. Hmm. Že já jsem mu řekl, že chci poslat 200 na začátku. On se podíval na 300 tisícový limit a snažil se to dotáhnout na tu stropovou částku. Že řekl, že je tam nějaký ten bonus a když pošlete 300, hmm. tak dostanete dostanete bonus, kolik to bylo procent? 12%. No? 8, jo, jo, no. šílený. A řekl mi ještě, že když to vyberu další den, takže ten 12% bonus tam jako zůstane, takže já bych měl jako. Já bych měl doslova jako zhodnocení 12% za, za, den. den. Prostě. <laughs> Neuvěřitelný. Ale no a to, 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 byla taková jako věc, která vlastně náhodou vznikla, že tam byl ten limit a že on vlastně na základě toho úplně jako to video se vlastně ubíralo konkrétním směrem na základě toho, že já jsem tam zapomněl, že tam je limit. Hmm. A ten pětistovkový na tu, na tu platbu kartou, možná si mohl říkat, hele, k tomu nepoužívám kartu, já jsem mu řekl, že to je vlastně účet pro investování. A Mimo to si nevšiml ještě jako několika dalších věcí, které tam byly jako, že vlastně, kdyby si jich všiml, tak uh, bylo jasný, že ten účet není úplně můj. No. Co tam bylo ještě? Zmíněj, něco, co? když už se... to budete dělat znova, tak už si na to dáš pozor. <laughs> No co, co, on mi tam takhle jako mohl zjistit? Je, tak tam už, bylo, tam, tam, bylo tam jiný datum narození, než jsem mu řekl. Jo, jo, ty se řekl, že je 33, že jo? No, a tam bylo jiný. A to, to, jako bylo, to, to bylo, a bylo mm. jiný vohodně. Jako, že musel bych být starý chlap, aby to, aby to, aby to, to jménem tam byl? A doležal už, nevím jak dál. A tak jsem se představil, jak to tam jo. bylo, no. Myslím, že to tam je vidět. Václav tuším. myslím, že Václav. Václav mm. Jo. Mm. No a co no. on, když tam takhle jako brouzdal, co by mohl ještě vlastně on tam jako napáchat za neplechu? Hele, kdyby v ten moment, co, co vlastně já jsem ho tam nechal, tak toho moc nebylo, protože já jsem měl pořád uh, vlastně ten identifikátor v telefonu, uh, že mi chodili SMS-kódy, že, že, to, že, to, že to musím potvrdit. Kdybych ho tam nechal v momentě, protože on po mně chtěl, on, on chtěl předtím vzdálený přístup do telefonu, to není v tom videu vidět. To není v tom videu vidět, protože my jsme mu nechtěli dovolit telefon, chtěli jsme ho mít na počítači. A on kdyby měl vzdálený přístup do telefonu a já ho tam nechám, tak on se dostane i do těch, do těch SMS. Že? No, a on to ten sám moment, já odejdu a on si pošle půl <týk> milionu. A, a, jsme prostě <týk> na nakonečné. No. Jako bylo by to dobrý pro to video, ale bohužel my jsme to neměli nachystaný na, na to, no, na vzdálený přístup do telefonu. My jsme ho chtěli mít na počítači. A Kdyby, kdyby byl schopný si ještě jako předtím třeba přidat jako vlastní identifikátor do toho, do toho bankovnictví, což oni dřív hodně dělali, a mně přijde, že ty tentokrát už to, to prostě neskoušeli po nás tolik tak v ten moment by taky, že bych odešel a on by si to rovnou potvrzoval ty platby taky. Hmm. To, to je jak možná dobrý říct, že ten podvod jako na začátku vypadal tak, že oni chtěli vlastně tu falešnou platformu jako propojit s bankovnictvím a to propojení v úvozovkách vlastně probíhalo, takže on, on, on řekne, já tady teďka budu něco propojovat, vy mi pak jenom to teď zkontrolujete něco. A to, co zkontroluje, tak, tak je potvrzení o přidání nového identifikátoru, což je jeho telefon a vlastně žádný propojení s bankovnictvím neproběhne, ale vlastně přidá svůj telefon, přes který pak začne potvrzovat všechny úkony. A nejhorší na tom je, že vlastně banka to vnímá jako, já jsem to odklikl, já jsem to, to prostě sám jako tam přidal. My jsme tady měli jako, jako jednoho z minulých hostů Čecha, který je voják v americké armádě. A on se setkal s podvodem, častým podvodem, že se někdo vydává za něj. A píše, že nám, že potřebuje peníze, že je voják v americké armádě. A on to často sdílí na Instagramu, jako že další podvod, prostě tohle to není můj profil. Jediný můj opravdu Jasně. profil je tenhle a já nepotřebuju žádný peníze. Setkal jsi se s tím i ty? Setkal jsem se s tím. no. Je to jedno z videí, které bych chtěl ještě do budoucna zpracovat, protože je to jako strašně tak jako, jsou to tak jako příběhy vlastně a, a, pro spoustu lidí nepochopitelné, že se dějou vůbec. Ale v podstatě já myslím, že je to podvod, který je stále třeba 400 let. Doslova. Dřív to byl nějaký španělský námořník. Prostě, no. jo. Dneska je to americký voják. Když vlastně píše člověk pod identitou někoho jiného, že já jsem voják, jsem tady na téhle tý základně, tady něco děláme, člověk se máš a, prostě s tebou buduje ten raport normálně jako měsíce klidně a vlastně si s tebou píše jako, jako, jako normálně bez nějakých nátlaků, bez jakýchkoliv, jako, že by ti třeba třetí zprávu napsala, tady investuju, nechceš taky, yes. že to fakt jako trvá dlouhou dobu, ale potom začne začne vlastně využívat toho raportu, který si s tebou vybudoval, že to, je to tu zamilovanost prostě, že to je ten romantický vztah na, na, dálku. A tak začne využívat k tomu, že ti řekne, hele, my jsme tady ukořistili něco, nebo já nevím, prostě do, přišli jsme do vybombardovaného baráku a tam byla tahle tat nějaká prostě krabice s věcma. A on na to, na, na to prostě má fakt jako příběh sofistikovaný, že hele, já to můžu někam poslat, anebo to prostě zaevidujeme a půjde to někam, někam pryč a prostě nikdo to a stojí to strašně moc peněz prostě. Takže prostě dej mi svůj adresu a ti to ještě dneska pošlu. To uděláš? Super, dej ti spoustu peněz, to stojí prostě milion, prostě to, co v tom je, co, kdo hmm. ví, co to je ale najednou ti přijde vlastně obsílka, že se to, nebo obsílka, nějaký mail, já nevím, cokoliv, že balík, který ti přichází, tak je zadržený někde na, někde prostě nějaký slovo, je potřeba zaplatit, já nevím, cokoliv. Ale už jsou to jako vyšší částky, už to je třeba 50 tisíc korun. Pak ti to přijde znova. A na, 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 na se to jako nastakuje na 100 tisíce klidně, a ty máš už ten princip těch ztracených peněz, máš tu vidinu toho, ale ještě zaplatím tady něco a on už to fakt přijde. A on tě v tom utvrzuje. On ti prostě řekne, hele, prostě zaplať to, já prostě nemůžu, tady jsme, já nevím, v kopcích někde. Víš, a to, takhle to prostě fakt jako probíhá, že hmm. já když to takhle řeknu, tak to každému bude působit jako, no to je úplná kravina, to bych nikdy neudělal. Ale potom prostě půl roce toho zpracovávání, když ty máš pak jako pocit, že tomu člověku můžeš věřit. Ten pocit na, na, nabereš jako vlastně bezdůvodně. Jo? Ale Ani máš, si ho... často do něj zamilují, že a právě proto to oběti ty ženy, že to je jako muž, voják v armádě. A samozřejmě si jako ne, nevyhlídnou jako spokojeného člověka, který nepotřebuje v životě nic dalšího, hmm. ale vezme hmm. si někoho, kdo jako je sám. Tíhne k tomu, aby, no, aby našel někoho, jo. Prostě jsi svobodná matka, třeba no. je typicky, jak říkáš. A pak ještě, když mají konkrétního člověka, který mu tu identitu ukradnou, tak mají jeho fotky a můžou mít jeho nové fotky, protože prostě yep. mají jeho Instagram, takže mm. prostě berou. Tady je fotka ze včerejška, prostě fakt vidíš, že tam, já nevím, je, je, vidět, že to je teď v létě, že to není fotka ze zimy, nebo já nevím. A ještě když se ti do toho potom jako započítá ta AI, o které jsme se bavili, tak tenhle podvod dostane úplně jiný rozměr. Jo? Jako, vychoď se mi s dnešníma novinama, no problém. <laughs> no, ne, nejhorší je, že pak píšou i tady tomu skutečnému vojákovi. Jako, hele, ty si mě podvedl, prostě. No jasně, to může být taky hrozný, no. ale to je jako. Je, je, no, ale na Tindru se to taky děje často, že prostě já, já znám lidi, kteří pravidelně se setkávají se s tím, že ale zase jsem tady na Tinderu, na Tindru, fakt to nejsem já. Taky si myslím, že to není úplně jako jen tak, že to jsou věci, které lidi třeba zneužívají k těm podvodům, jo. Na, na seznamkách je to teďka známý, že ty se začneš bavit s nějakou holkou a vlastně ona ti x tou zprávu, nebo nějakou den, dva, tři dny potom ti prostě napíše, co děláš za práci. A ty si zeptáš, co děláš ty za práci, bavíte se o práci. A ona ti řekne, no můj taťka investuje a já prostě dělám, jako s ním jenom kopíruju jeho rady, nebo portfolio, nevím. Hm. A ty jako, aha, tvůj taťka investuje, to je super. A ona ti pak řekne, fakt, jako, hle, můžeš zkusit taky, jestli chceš, prostě jenom problém. Jako nemám problém se podělit a najednou ti dá konkrétní platformu, konkrétní, prostě, konkrétní peněženku. A teď, teďka je nová věc a já jsem se o tom s někým bavil, teď nevím, jestli s tebou nebo mm. i s dalšíma kamarádama, že chodí zprávy na Whatsapp o tom, jako píše nějaká holka, čau, já jsem Julie, jsi ty, ten uh, Peter, ten průvodce po Praze, prostě a takhle začínají ty zprávy Aha. a já nevím, kam to pokračuje dál, protože já nejsem Pítra a nejsem ani průvodce po Praze. Ale přišlo to několika kamarádů a myslím si, že někdo si snad psal a teď ani nevím, jak to končilo. Ale je to prostě, píšu jako, že teď jsme v Praze, jsme tady jako na výletě a ty si tam průvodce, můžeš tady něco to. Ale nevím, ale vím, že už více lidem to jako přišlo tady ty zprávy od různých, různých čísel, od různých lidí, co se jaké vydávali. vydávali. To, by to, to by bylo zajímavé vlastně no. jako zjistit, co je, co, tím co cílem. to kde to končí, jako na čem tě chtějí jako podvést. Hele, mě jako, no. Jako mě se, mě se tohle nestalo, že mi někdo napsal přesně tohle, ale slyšel jsem o tom taky. No. Tak když ti napíšu, tak můžeš zjistit, kam, kam jako to Kdyby povede. mi to někdo napsal, tak na to 100% zareaguju. Já no, to řekl, jasně to jsem já. já jsem Pítr. <laughs> Ale píše mi, píše píšeme čas od času, jako jsem tam prostě nějaká jako pěkná slična, no. jako že random hmm. zprávy, který si myslím, že jsou taky jako podvody. A potom, check mají jako, Pokud nejsou tak ne, jako pokud přes nejsou, WhatsApp nebo. Ne, ne třeba i na Instagramu. Jo, různě, tak. Jo, jo, takový jo. I vyloženě třeba zprávy typu, ale jsem jenom koukala na svoje recommended, nechci si psát a říkám, jasně, tu teďka investuje, je mi to jasný. Hmm. A co je takový nejnovější podvod, na který jsi narazil? Nejnovější? To já nevím, no, asi nejnovější, nějaký jsem schopný vypíchnout. Jsem schopný ti říct ty nej, nejčastější, jakože, který furt furt funguje. Oni se vyvíjí, protože mm. to prostě funguje takovým tím způsobem, že ti lidi do toho investují čas, takže se snaží ty podvody dělat co nejlepší. Že jo? A ty inzerátový reverzní furt funguje, což mě překvapilo. Já jsem si myslel, že proběhla taková obrovská kampaň, že tím, jak všem lidem, co dávali inzeráty, instantně pořád psali boti, jo, že se jo. to jako rozšířilo, jo, že, jo. že už to jako všichni znají, ale není to tak. Furt furt funguje hodně, že pořád jako se děje. A teď ještě k tomu začaly fungovat naopak vlastně na začátku to bylo tak, že ty si dal inzerát a napsal ti bot, že dobrý den, chci vaši prostě objednávku, teda chci, chci uh, vaši objednávku, pro to důvod, to důvod, zboží, co no. kupujete, prodáváte. Ježíš, když jste se dneska už mm -hmm. málo kofeinu. <laughs> a, no a teď vlastně ty si ty napsal, jako jasně není problém, a oni ti to chtěli přes tu zásilkovnu poslat, nebo nějakou jako, službu, kterou jako fejkovali. Hmm a v ten moment ty se zadal někam svoje číslo karty, což nedávalo smysl. Oni chtěli, jako, že dajte sem číslo karty, přijdou vám peníze. Kluci z Prahy na to dělali takovýto video, že chodili za lidmi na ulici a říkali, já vám pošlu nějaký peníze, dejte mi číslo karty. Hmm. A všichni říkali, že se zbláznili, že jo. Ale no, lidi to dělali a teďka se to otočilo takže už, už jako vyloženě dávají svoje, svoje vlastní inzeráty a pak jako přes ty platformy ti vlastně seberou to číslo karty, protože už dává smysl, že ty něco platíš. Že? Hmm. Cílovou skupinou všech těch pododů jsou podle mě jako většinou starší lidé, kteří právě se třeba jako nepodívají na tvoje video. Tak mě zajímá, co chceš dělat pro to, aby se právě tyhle ty tvoje videa, anebo jakákoliv edukace vlastně dostávala ke starším lidem, anebo třeba k těm mladším, hmm. který třeba zase koukají na něco úplně jiného. Ale otázka, otázka je, jestli je něco v mých silách, kromě toho, jako vytvářet ty videa na YouTube a doufat, že se k někomu takhle mm. jako dostanou. Já jsem občas apeloval na jako to svoje publikum, že pokud máte jako prarodiče, rodiče, kteří, ke kterým by se mohl ten podvod dostat, tak jim to video prosím ukažte, ať se na něj podívají. Což jako by neděláme z principu toho, že to je jako zhlídnutí navíc, <laughs> ale jako, že to je asi pointa tady toho videa. Že jo? Ale paradoxně jako je ještě možná dobrý říct, že. A se to jako hodně otáčí, že dneska, dneska, to není úplně tak, že by byly vyloženě jenom staří lidi, tím jako hlavními cíly těch podvodů. Že naopak vlastně, ono tím, že to je na internetu a internet má jako vlastně převážně jako mladý uživatele, takže že u některých těch podvodů je nejvíc okolo 35 let, myslím, těch podvedených, hmm. že to fakt jako je, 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 jako nižší číslo věkový. Nicméně, já můžu jenom doufat. No. Já doufám, že se to prostě k těm starším lidem dostane, pokud fakt jako jsou, a pokud to třeba neviděli sami už někde, někde na YouTube nebo hmm. tak. No. A ty jsi i v nějakém předchozím rozhodu říkal, že jsi dělal edukaci, že jako seniorů. Tak jo, jakou jo. formu to bylo? To bylo jako fyzicky offline? Bylo to, bylo to fyzicky, bylo to vlastně tak jako mediální vzdělávání, prostě vyloženě o tom, jak fungují nejen jako média, jako ty informační procesy a tak, ale vlastně i internet hmm. jako takový, co vlastně na internetu člověk může najít, co tam na něj může číhat a tak. Jako to, co vlastně dělám teďka v těch videích, akorát to bylo přímo jako zaměřený na senior, jmenovalo se to Sherlock Senior, bylo to v rámci seznamu ještě. Seznam vlastně měl tady tuhle jako hmm. tu aktivitu, kterou mi dovolil dělat asi vlastně hmm. dva roky, myslím to bylo. Co si myslíš, že se teďka změní? když sociální sítě přicházejí s tou možností si kupovat to ověření. Ne, no. Není to vlastně trošku uh, další možnost pro podvodníky, jak se tvářit jako někdo ověřený nebo jako hmm. někdo jiný? pro mě, mě, to přijde, že to úplně zabilo jako takoukoliv pointu vlastně to, té fajfky. Mně hmm. to, je, mě to, přijde, mě to přijde fakt jako ujetý. Ten, ten, je to přesně tak, jak říkáš, jako jasně, prostě uděláš si ověřený profil, jako už teďka máš na na tom na Twitteru, na X, bývalým Twitteru, hmm. tak máš účty, které jsou vyloženě… jako mají napsaný parody account a jsou ověřený. Jo, jako to je, což je nesmyslný úplně. A, ale vlastně člověk, když si to ověřuje, tak tam musí poslat občanský průkaz ano. nebo řidičák, prostě. Takže ano. vlastně ty víš nebo takhle, ta služba ví, kdo za tím účtem ano. stojí. – Podobně by to měl být ten, ten co poslal tu občanku nebo řidičák, ale ne, neví to ty uživatelé, že ty tam můžeš vystupovat jako no, někdo jasný. jiný. – No jasně. Ale na, ne, pokud vím, tak na Instagramu to teďka funguje tak, že tam musíš mít i jméno jako přímo totožný to co je v občance. – Jo, že ti to nenechá já jako jsem se na to koukal, no. ověřit to... na nějaký třeba já nevím, firmní. – No, nenechá, no. Jakože možná, možná pokud změníš někde v nastavení toho účtu ten firemní nebo tak, a tam no. nějaký ten osobní business účet, já nevím, jak to přesně jsou ty typy, ale třeba já jsem si ho nenechal věřit čistě jako z toho principu, že on to po mně chce, abych se tam jmenoval svým jménem a já moc nechci, protože to je účet spíš toho YouTubeového kanálu. A, te, a třeba to jako je důvod, proč já ho nemám a pak, pak, si říkám, jako je to dobrý důvod, když prostě můžeš mít fakt doslova jako na, třeba na tom Twitteru, nebo tady X, -ku, teda X, Twitteru, tam prostě, tam si myslím, že ve chvíli, kdy si uděláš účet, který, který prostě propaguje třeba jo, nějaký jako scam weby, který prostě ti doporučuje, jako jo, tady já něco dělám a je to ověřený účet a je jedno, jako na čí vlastně kartu, kartu na čí jako doklad je a jaký má vlastně ty, to jméno napsané, tak to mi přijde už jako hodně ujetý. Jako v momentě, kdy tam prostě budeš mít napsaný Ferdam Mravenec a je to na Jiřího Buríška a prostě doporučuje tam Ferdam Mravenec prostě nějaký jako kryptověci, které jdou do jeho peněženky, tak jako ve finále. Jak ten člověk to nemá šanci poznat vůbec. Hmm. A otázka je, jestli bude takhle malý jako věci řešit ex-Twitter. To je ono. Dostávají se k tobě třeba i příběhy lidí, kteří byli podvedeni nějakou tou metodou, kterou ty vlastně ukazuješ, jak se to dělá, nebo naopak příběhy lidí, který si zachránil. Ale dostávají se ke mně ty, ty příběhy, co vlastně byly v těch videích, tak ty, ty, já jsem se k ním dostal právě třeba skrz tu spolupráci s policií protože mně se stane, že mi častokrát někdo jako napíše, třeba na Instagramu a tak, že mi přichází zprávy o tom, že já jsem se dostal do nějakého podvodu, ale těch zpráv je vlastně ve finále tak strašně moc, že já jako nedokážu nějak stras zpracovávat nebo na ně vůbec třeba odepisovat. Hmm. A jsem tam to s někým řeším, že jsem tam na něco odepíšu, když mi ten člověk píše třeba fakt jako já nevím, ptá se, jako, co má dělat, když už tam investoval tolik a jestli ty peníze jako může dostat zpátky, tak tím lidem většinou říkám, ale rovnou prostě na policii. A to jsou, oni jsou stejný, ty příběhy. Fakt hmm. jako dostávají se ke mně jako opakující se věci, které končí tím, že někdo, někdo napíše, viděl jsem tvoje video, zjistil jsem, že jsem tam jako poslal peníze taky, že to je teda s kem, co mám dělat. Jo. A jako to já nespracuju už, to už, to už bylo hotové, je. to jako s tím nemám, a hlavně tomu člověku ani nemám jak pomoct v ten moment. Ten, hmm. ten člověk je v té chvíli ideální jako případ pro tu policii. No. Já vím, jak byly ty podvody, které končily tím, že ten dotyčný nebo dotyčná šla a vložila peníze do bitcoinmatu. Hmm. A to bylo několik příběhů, které končily tím, třeba, že ona byla u toho Bitcoin Matu, vedle byl policista, který si to všiml a už věděl vlastně, hmm. že takovéhle podvody bývá. Vlastně stará, paní, přesně, stará co dělat. paní byla u Bitcoin matu, na teď byla telefonu. na telefonu s někým a co, že mám udělat, na co mám kliknout, a on se jí snažil zastavit. A ona mu nevěřila. Ona mu prostě nevěřila a on jenom říká, nedělejte to, peníze si nechte, běžte prostě domů, tohle podvo a ona mu nevěří a stejně tam prostě ty peníze. Protože zával. ten člověk na tom telefonu jí říká přesně, hmm. nevěřte policii, že jo? to, to se snaží to je proti vám prostě. No. To jenom ukazuje vlastně, jak ten člověk je strašně zpracovaný po těch jako X hodinách, co má někoho takhle na telefonu. Jako, ty máš v tu chvíli v hlavě faktutální detektivku. Jo? Ty, ty si myslíš, že tě sledou kam, na kamerách a že tě budou chtít zastavit, protože jo, tě, se tě snaží okrást nějaká, nějaká jako neznámá entita, možná ta banka samotná, oni to prostě takhle podávají, že? A v ten moment, jako kdy ty evidentně fakt stoprocentně věříš, že mluvíš s policistou, že to je tenhle ten, jak jsme říkali předtím, konkrétní policista, tady máš jeho fotku, tak pokud tě zastaví na někdo jiný a jedno, jestli je v uniformě, jestli je to městská policie, jakákoliv policie, jestli není v uniformě, ty mu to prostě nebudeš věřit, protože jsi takovým způsobem zpracovaný. No? A když jsou takovýhle příběhy a víš, že prostě jsou tam tyhle ty oběti, kterým jde o statisíce, tisíce, si připravený to dotáhnout tak, že půjdeš vypovídat na policii, případně i svědčit k soudu? Zajímalo by mě, jak dlouho si pamatuješ věci, které vysvětluješ. <laughs> Ale jak co? No? Nemyslím si, že bych byl úplně to, že bych byl úplně jako chodící encyklopedie. Kolik průměrně materiálu z příprav se nedostane do videa nebo skončí takzvaně na podlaze střižny? včetně bloopers. Já jsem tu jednu scénu dělal třeba na 80krát. Jaký technologie a vlastně jako featurey aplikace využíváš při tvorbě těch videí obecně? Musím uznat, že slyšet, slyšet prostě český tvůrce, streamery zpívat Karla Gota je fakt jako super. Tebe se na to ni nikdo ještě neptal, to jsem neslyšel, ale jednou to bylo nějak zmíněno a poznal jsem jako, že ty ho zrovna nemusíš. Ty moje videa tak jsou fakt od začátku do konce ilustrovaný pomocí AI, tam je jenom pár jako dobových fotek a většinou je poznáš. Jaký další podvody máš nachystaný? Hele, já jdu po těch úplně největších rybách.